Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus, 3, plus, 2 plus, odčítání 16 minus 17 minus 18 minus strana 4 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Čas měříme v sekundách značíme S. Čas můžeme měřit v minutách, značíme min. Hodinách značíme H. Ve dnech týdnech měsících a také jej můžeme měřit na roky. S měřením času máte bohaté zkušenosti. Na rukou máte jistě hodinky, náramkové. Vypadají takto, s ciferníkem, anebo digitální. Při sportu, kde se měří čas, používáme stopky. No a ráno, kdo vás budí? Hm, asi budík. Tak. A jak poznáme, že uplynula jedna sekunda? na ciferníku jsou tři ručičky. Jedna, ta nejmenší, nejštíhlejší, nejrychlejší, vteřinová, sekundová, tak když poposkočí od čárečky k čárečce, tak uplynula jedna sekunda. Když tahle ta ručička jednou oběhne dokola a velká ručička se posune od čárky k čárce, uplynula jedna minuta. Když ale tato velká ručička oběhne celý ciferník a malá ručička se posunula od čísla k číslu, tak uplynula jedna hodina. Jak to poznáme na digitálních hodinách? Jedna minuta uplyne, když se změní ta za to zadní číslo za tečkou. Jedna hodina uplyne, když se změní to přední číslo. Takže jsme si řekli něco o měření času, a vy se podívejte na hodinky, jestli víte, kolik je hodin.